Someone asked me recently what the show was about, who I am, and how it all started. Někdo se mě nedávno zeptal, jak vlastně ta show začala, kdo jsem. Well, it started like this. A začalo to takhle. First there was a mom, then there was a daddy. Nejdřív byla máma, potom táta. No, but really, this is our 6th show tonight. Ale opravdu, tohle už je naše 6. show. I think we've had probably hundreds of people actually to attend our shows. Myslím, že na naší show už jsme měli stovky lidí. We've had about 24,000 views on our 2 YouTube channels. A kolem 24 000 zhlédnutí obou našich YouTube kanálů. And these are from people, I think it was like 80% in the Czech Republic. A bylo to tak 80% v České republice. And 20% from around the world. A 20% na světě. But it all started like this. Ale všechno to začalo takhle. It was about 16 years ago. Bylo to tak před 16 lety. I was 30 years old and I was a mortgage banker actually. Bylo mi 30 a byl jsem hypoteční bankéř. And a public speaker. A řečník. And you know, I was sitting there thinking day after day, working 9 to 5, there's got to be more to life than this. A seděl jsem tam a přemýšlel jsem, že v životě musí to něco jiného než 5 dnů v týdnu, 8 hodin sedět v práci. Can I tell you guys the story? Is okay? I won't take long. You should, please. You should. Okay. So during this time, I had friends who lived in London. Tak během té doby jsem měl kamarády, kteří žili v Londýně. And they worked with the homeless and the runaway kids and the drug addicts on the streets of London. A pracovali s bezdomovci a dětmi, které utekly z domova a drogově závislými. And I visited them twice for about 2 or 3 weeks each time. A dvakrát jsem je navštívil, po každý tak na 2 až 3 týdny. And yeah, I'm just thinking if I can put this thing on a stand. Hold on a second. Alice? Is there Alex back there? That's okay. Anybody? Anybody? Oh, takže. Jo, tak. Zlaté české ručičky. Jo, je to lepší. That feels much better. So, back to her story after the commercial. Tak zpátky k našemu příběhu po reklamě. So, I had these friends in London that were working with the homeless, and I visited them for 2 or 3 weeks at a time. Tak měl jsem ty kamarády v Londýně a navštívil jsem je vždycky na 2 až 3 týdny. Twice, actually. Dvakrát. And every time I came back to America, it was more and more difficult to fit back into normal American life. A pokud když jsem se vrátil do Ameriky, tak to bylo pro mě čím dál tím těžší se vlastně začlenit zpátky do toho klasického amerického života. Speaking of which, I think maybe that's a God calling, is that? Oops. Hello. So, every time I went to London and I came back to America, it was more and more difficult to fit in America. Takže pokaždý, když jsem se vrátil do Ameriky, tak to pro mě bylo čím dál tím těžší se začlenit do toho amerického života. Finally, I decided that if I wasn't happy with my life, there was only one person who could change it, and that's me. A konečně jsem se rozhodl, že pokud nejsem šťastný ve svém životě, tak jediný, kdo to může změnit, jsem já sám. So I took a chance and I followed my dream and I moved to London to work with the homeless. Tak jsem využil příležitosti a nasledoval jsem svůj sen, odstěhoval jsem se do Londýna, abych pracoval s bezdomovci. I quit my job at the bank, I quit being a public speaker, and the next thing you know, there I am on the streets of London. Tak už jsem nebyl bankéř ani řečník a odsnul jsem se na ulicích Londýna s bezdomovci. My family, my friends, my colleagues at work, everyone said it was a big mistake. Moje rodina, moji přátelé, všichni mi říkali, že je to velká chyba. But you know what? It worked. Ale víte co, ono to fungovalo. Yeah, and to be honest with you, it turned out really great.
A abych byl přímý, tak se to vlastně velmi povedlo. So there I am, from being a mortgage banker with a good career to working on the street with the homeless, the drug addicts, the prostitutes. Takže z bankéře jsem se odstnul na ulicích, pracoval jsem s bezdomovci a drogově závislými. And some days I had some people actually think that I was homeless, I think. A někdy si lidé mysleli, že já sám jsem homeless. Yeah. But while I was there on the streets of London one day, I had been out late one night feeding the homeless. A když jsem tam byl, tak jednu noc jsem zůstal ve městě díl a krmil jsem bezdomovce. And it was raining. Pršelo. And I was sitting against the wall of a building. It was near to Leicester Square. A seděl jsem opřený o budovu, která bylo to blízko Leicester Square. And I had been feeding the homeless and I was counseling with them. A krmil jsem bezdomovce a Counseling with them. kázal jsem jim. With some of them, I was like their father. Pro některé z nich jsem byl jako jejich otec. For some, I was their son. Pro některé jejich syn. And for some, I was their counselor. A pro některé jejich kazatel. And all of a sudden, a homeless person charged at me from across the street, shouting at me. A najednou ke mně přistoupil nějaký bezdomovec a křičel na mě. And was going to attack me. A chtěl mě napadnout. Because I was sitting in his place in the wall out of the rain. Protože jsem seděl na jeho místě, kde on obvykle se dával, aby se ukryl před deštěm. He got about 2 meters from me. And when he did, the homeless man next to me shouted, "Stop." Dostal se ke mně tak na 2 metry a když se tak stalo, tak další bezdomovec, který byl vedle mě, řekl stop. He said, "Stop. He's one of us. Řekl zastav, je jedním z nás. You don't want to do that." Nechceš to udělat. And then I realized, wow, that's the power of humanity. A já jsem si uvědomil, že to je vlastně ta síla lidství. It doesn't matter if you're rich, you're poor, Záleží na tom, jestli jste bohatý nebo chudý, you're homeless or you're a king. jestli jste bezdomovci nebo králové. Inside, we're all the same. Uvnitř jsme všichni stejní. Well, London worked out pretty good, but after 4 or 5 months, I realized that it just wasn't for me. V Londýně to šlo docela dobře, ale tak po 4-5 měsících jsem si uvědomil, že to není úplně to pravé ořechové. But during this time, I had friends who lived in Prague. Ale v té době jsem vlastně poznal kamarády, kteří žili v Praze. And they invited me to come and visit. A kteří mě pozvali, abych je navštívil. Well, I did, and I immediately fell in love with it. Tak jsem je poslechl a okamžitě jsem se do Prahy zamiloval. That was 14 years ago. A to bylo před 14 lety. Well, I ended up the next year in 2000, that was 2001, 2002. Later in 2002, I moved to Prague. To bylo v letech 2001-2002 a v roce 2002 jsem se přestěhoval do Prahy. It doesn't mean that that chance that I took to move to London was a mistake. Neznamená to, že ten můj čas strávený v Londýně byl chyba. It didn't work out, but it was just like a stepping stone to get to Prague. Nevyšlo to, ale nicméně byl to nějaký mezikrok k tomu, abych se dostal do Prahy. Well, in 2014, it had been 12 years since I had been on the stage in front of people. A v roce 2014 to bylo už 12 let od té doby, kdy jsem naposledy stál na pódiu před lidmi. And again, I had a dream. A znovu jsem měl sen. When you take a chance and you leave everything one time, it's easy to do it the second time. Když využiješ příležitosti a všechno opustíš jednou, tak je poměrně lehký to udělat i po druhý. So my dream was to create a show that mixed hot music, young people, and was focused on inspiring people to follow their dreams. Takže mým snem bylo vytvořit show, která měla skvělou hudbu, mladí lidi a měla se soustředit na to, jak inspirovat lidi, aby šli za svými sny. And again, people told me it will never work in the Czech Republic.
A znovu mi lidi řekli, že to v Čechách nebude fungovat. It doesn't matter what your dream is, somebody is always going to tell you, to není možný. Jsou myslíte? To není, to ne. Pravdu, ano? Začátek byl, nezáleží na tom, jaký je váš sen, a zbytek jste rozuměli. No. So, I got off my butt and I went and rented a club. Tak jsem se zvedl ze zadku a vstal jsem, šel jsem do klubu a pronajal jsem si ho. I organized a team. Zorganizoval jsem tým And together we built the Don Hall Show and Soul Republic. a společně jsme vybudovali jednak Don Hall Show, jednak Soul Republic. And every 3 months we keep coming back. A každý 3 měsíce se vracíme zpátky. And I still have some people who say, Czech people don't like that. They like Jan Kraus. A pořád mám nějaký lidi, kteří říkají, Češi tohleto nemají rádi, mají rádi Jana Krause. And every month we have a house full of people. A každý měsíc, nebo po každý máme plný People sitting along the walls, on the floors. Lidi sedí u zdí, na zemi And we keep doing it. a opakujeme to pořád dokola. In life, as you know, life is not always easy. Jak víte, život není vždycky jednoduchý. And some days you have to really be careful not to step in this shit. A někdy musíte být dávat opravdu pozor, abyste nešlápli do hovna. No, probably not. But, having said that, you must always know that you are the only person that can live your life. Ale přesto si musíte uvědomit, že vy jste jediný člověk, který může žít váš It život. doesn't matter what anybody else thinks or says. Nezáleží na tom, co si kdo myslí nebo říká. It's only your life. Je to jenom váš život. Why don't you just take a chance? Proč to prostě neskusíte? The worst possible thing that could happen is you could fail. Nejhorší věc, která se může stát, je, že neuspějete. And what? A co se pak stane? Do you know that 97% of people never try? Víte, že 97% lidí to nikdy neskusilo, Because they're too afraid to fail. protože se příliš bojí neúspěchu. If you fail, get up and go again. Když neuspějete, tak staňte a udělejte to znova. So tonight, up next on the show, before I go, I want to tell you thank you so much for now it's 6 shows, hundreds of people in the audience, thousands of people on YouTube, and I constantly see every show. Oh, I forgot, I gotta translate. Každopádně teď, než budeme pokračovat v naší show, tak vám chci poděkovat za těch 6 úžasných show, za to, že sledujete naše videa na YouTube. What did I say next? Your talk. Your talk. Thank you again for 6 great shows, all the views on the YouTube, the people who have come out over and over again. Tak jak už jsem řekl, děkuji ještě jednou za těch 6 show, za to, že sledujete naše videa na YouTube a lidi, kteří sem opakovaně chodí. And take a chance. Your future begins tonight. A zkuste to, vaše budoucnost začíná dneska. I'll leave you with a story of an American Indian story of an eagle. A rozloučím se s vámi příběhem amerických indiánů, o orlovi. There was a mother eagle in a nest. Matka orlice byla v hnízdě. And of course there was 2 or 3 baby eagles under her. A pod ní byly 2 až 3 orlátka. And it was time for those little baby eagles to learn to fly. A byl čas, aby se ty děcka naučili lítat. Well, the first little eagle, he jumped out and he flew. Oh, my English is shit. Okay, the first little eagle jumped out
and he flew great. Tak první orlík vyskočil a lítal krásně. The second eagle, he was fabulous. He even did flips. Druhý dokonce dělal salta ve vzduchu. But the third little eagle, he got to the edge of the nest. Ale ten třetí přišel ke kraji toho hnízda. And he looked down about 100 feet. Podíval se dolů tak 100 stop. And he looked back at his mama. Podíval se zpátky na svoji mámu. And he said, Mom, but what if I fall? A řekl, mami, co když spadnu? And his mom said, oh, but what if you fly? A jeho máma řekla, no, ale co když budeš letět? Take a chance, fly. A využijte svoji šanci a leďte. Thank you so much.